Po 7 letech. Jiná odvážná Češka pomáhá ve východoafrickém Malawi. Terezu Mirovičovou tam znají lidi i z televize, protože nejenom vylepšuje podmínky ve školách, ale natočila i videoklip, ve kterém sama zpívá místním jazykem. Její klip neuvidíte na žádné mezinárodní hudební stanici. V Malawi se ale romantická písnička Chikondi stala hitem. I protože jí zpívá běloška a navíc v místním jazyce Čičeva. A i když začíná také na Č, od češtiny se přeci jen liší. Výslovnost je podobná, jinak gramatická pravidla jsou taková jako divoká, všechno se mění s různými příponami a předponami, takže legrace to není. No. Vystupovala na festivalech a objevila se i v odpoledním pořadu malavské televize. Je tu se mnou Tereza Mirovičová. Vím, teď si říkáte, co to je za jméno. Za chvíli zjistíte, že to je úžasný člověk, protože dělá v Malawi věci, které se dřív nikdy nedělaly. Koncem roku plánuje Tereza Mirovičová vydat své první CDčko. Jejím cílem ale není stát se národní celebritou. Hlavním důvodem je nezisková organizace Bongo, se kterou se snaží zlepšit malým Malavícům podmínky, ve kterých se učí nové věci. Zatím existují dvě modelové školky a jezdí se tam inspirovat zástupci různých organizací, třeba i UNICEF se na nás přijeli podívat, takže doufáme, že do budoucnosti se to bude šířit. Nešlo ale jen o to postavit budovu, aby děti nemuseli sedět venku mezi stromy. Bongo se proto snaží podporovat i pedagogy, aby přinášeli dětem učení zábavnou formou. Z Terezy Mirovičové se tak stala jakási malavská Komenská. V Malawi existuje spousta školek, ale to ty školky nedávají vlastně dětem to, co by mohly. Nenaplňují vlastně ten svůj potenciál. Ve školkách by se děti už mohly učit číst a psát, měly by si hrát s různými věcmi, měly by tancovat, hrát divadlo, zpívat. A to jsme chtěli do toho školství přinést. Hlavní je ale odhodlání samotných Malavejců. Kromě učitelů pomáhají ve školách i maminky, které tam každý den chodí vařit a uklízet. Ještě větší ohlas získal projekt Veselých tříd. Bongu se podařilo během pouhých 9 měsíců vymalovat 350 tříd v 80 základních školách. Z holých oprýskaných zdí se tak stala učební pomůcka. Nechybí tu abeceda, čísla, hodiny a hlavně ani děti. Počet záškoláků se snížil. Když přijdou do školy, tak vidí krásné stěny a usnadňuje to práci i našim učitelům. Už nemusí tolik mluvit, protože ty zdi mluví za ně. Všechno už tu je. Když přijdete do třídy, tak jsou ty věci najednou jasnější. Když děti vidí ty věci kolem sebe, je pro ně snadnější si je zapamatovat. Bongo je unikátní v tom, že nejenže zlepšuje životy jednotlivců, ale zároveň přináší takové vzdělávací projekty, které vlastně mají šanci koncepčně zlepšit systém vzdělávání v Malawi na národní úrovni. A o to usilujeme. Pomoct organizaci Bongo v jejím úsilí můžete i vy. Pokud vás projekt zaujal, stačí přispět na transparentní účet, jehož číslo vidíte právě teď na obrazovce. Radost dětí z učení stojí určitě za to, i když třeba jejich úsměv nikdy neuvidíte na vlastní oči. Jestli jste si nestihli číslo napsat, najdete ho i na naší stránce facebook.com/primasvet, včetně adresy stránek neziskovky Bongo, kde si její bankovní účet můžete i sami zkontrolovat.